Takže dobrý den, dámy a pánové, konstatuji, že je 10 hodin, čili můžeme zahájit ustavující zasedání zastupitelstva městské části. Do doby zvolení nového starosty v souladu s jednacím řádem zastupitelstva povedu toto zasedání. Já přeji vám dobrý den, vítám všechny členy a členky nově zvoleného zastupitelstva, dále tajemníka Jaroslava Mareše, vedoucí odboru tohoto úřadu a všechny další hosty. Chtěl bych poblahopřát vám všem, kteří jste do tohoto zastupitelstva byli zvoleni. V tuto chvíli bych vám chtěl říct několik důležitých informací. Hlasování bude probíhat takzvanou aklamací, to znamená zdvižením ruky a zároveň elektronicky pomocí hlasovacího zařízení. K jeho použití prosím o krátkou instruktáž zástupce firmy Bitest. A v tuto chvíli teda má zástupce firmy slovo, aby vás instruoval, jak bude probíhat hlasování. Děkuji. Dobrý den, já jsem Zdeněk Němec, zástupce firmy Bitest a mojí milou povinností je vás seznámit s ovládáním hlasovacího zařízení. Nebudu dlouho vaše jednání zdržovat, jenom v kostce. Vidím, že prezidenti jste zvládli, že jste se všichni zvládli zaprezentovat, čili zasunuli jste správně čipovou kartu do hlasovací jednotky. Co se týká diskuze, na diskuzi máte na hlasovací jednotce dvě modrá tlačítka. Jedno tlačítko je symbol dvou zdvižených prstů, což je přihlášení se s řádným výstupním příspěvkem a druhé tlačítko, klasický tečko, čili přihlášení se s technickou poznámkou. Čili mačknutím a podržením příslušného tlačítka se dostáváte do chronoty diskutujících, buď to teda s řádným výstupním příspěvkem nebo s technickou poznámkou. To tlačítko zároveň slouží, pokud byste se s chronoty diskutujících chtěli odhlásit, že zastupitel, který byl přihlášen před vámi, měl stejný dotaz na vedení města, čili stejným způsobem se můžete potom diskuze odhlásit. To je vysvětlení těch dvou modrých tlačítek přihlášení se vzájemným diskuzním příspěvkem a s technickou poznámkou. Pro samotné hlasování má ten hlasovací jednotce tři barevná tlačítka, zelené tlačítko pro, žluté tlačítko zdržel se a červené tlačítko proti, čili zmačknutím a podržením příslušného tlačítka opět se projeví podbarvení vašeho jména na pátě na tomto projektoru a zároveň pádem vznikne volba, zda jste dané materiálu byli či pro, či proti, či se zdrželi. Na plátinatovém projektoru při hlasování běží i časový interval, po který máte možnost svoji vůli projevit. Je tam nastavený postup zdrželi, což se nám osvědčilo u jiných městských umešnické části minulé volební období. Takže asi to v tom rychlosti kostce a předávám zpátky slovo panu starostovi. Já děkuji za stručnou instruktáž. V tuto chvíli průběh ustavujícího zastupitelstva upravuje paragraf 61 odstavec 1 a paragraf 87 odstavec 3 zákona číslo 131/2000 sbírky o hlavním městě v platném znění. Dále budu říkat jen zákon o hlavním městě a platný jednací řád zastupitelstva ve znění dodatku ze 7.12.2011. Konstatuji, že počet zastupitelstva pro volební období 2018 až 2022 byl podle zákona o hlavním městě stanoven na 35 zastupitelů a zastupitelek. V tuto chvíli je přítomno 35 členů zastupitelstva městské části, čili jsme usnášení schopni. Dále konstatuji, že podle paragrafu 90 zákona o hlavním městě přijetí usnesení nebo k volbě potřebný souhlas nadpoloviční většiny všech členů zastupitelstva, což v našem případě znamená, že pro přijetí usnesení je třeba 18 hlasů členů zastupitelstva. Upozorňuji, že při průběh celého zasedání se pořizuje, že z průběhu se pořizuje zvukový záznam, proto je nezbytné, aby mluvčí vždy hovořil do mikrofonu. Pokud někdo z členů zastupitelstva požaduje doslovný zápis svého příspěvku nebo připomínky, nech na to předem upozorní. V souladu s paragrafem 65 a 87 zákona o hlavním městě Praze se v průběhu zasedání pořizuje zápis. Žádám, aby všichni členové zastupitelstva pečlivě vyplnili a odevzdali dokumenty, které obdrželi v průběhu zasedání od pracovnic organizačního administrativního oddělení odboru kanceláře starosty. Upozorňuji na to, abyste všechny změny v osobních údajích, které vzniknou v průběhu funkčního období, neprodleně hlásili organizačnímu administrativnímu oddělení, jedná se hlavně o změny kontaktních údajů.
Dále bych vás chtěl upozornit, že během zasedání budou pořizovány vaše fotografie pro zveřejnění na internetových stránkách městské části Praha 13. Podrobnosti vám sdělí pracovnice organizačně administrativního oddělení. V tuto chvíli by proběhl slib členům zastupitelstva. Slib členů zastupitelstva proběhne podle paragrafu 50 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího. Složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění, a to zejména odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou, neslučitelností funkcí podle paragrafu 5 odstavce 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. Nyní mi dovolte, abych vám přečetl text slibu. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů, řídit se ústavou a zákony České republiky. V tuto chvíli prosím členky a členy zastupitelstva, aby jednotlivě, tak jak je budu číst, přistoupili k předsednickému stolu a pronesením slova slibuji, podáním ruky a svým podpisem složili slib člena zastupitelstva. Poprosím paní zastupitelku Václavu Balabánovou. Slibuji. Poprosím pana zastupitele Bobisuda. Prosím paní zastupitelku Cejnarovou. Prosím pana zastupitele Drábka. Slibuji. Poprosím paní zastupitelku Drhovou. Poprosím paní zastupitelku Ečetovou Marašálovou. Slibuji. Poprosím pana zastupitele Hatravu. Prosím paní zastupitelku Horkou. Slibuji.
prosím pana zastupitele Hrdličku. Poprosím paní zastupitelku Janovskou. Slibuji. Poprosím pana zastupitele Koláře. Poprosím pana zastupitele Kopeckého. Slibuji. Poprosím pana zastupitele Koudelku. Slibuji. Prosím paní zastupitelku Křivánkovou. Slibuji. Prosím paní zastupitelku Kvapilovou. Slibuji. Prosím pana zastupitele Maška. Prosím pana zastupitele Matýska. Prosím pana zastupitele Mucalu. Slibuji. Prosím pana zastupitele Murňáka. Slibuji. Poprosím pana zastupitele Pastrňáka. Slibuji. Prosím paní zastupitelku Plesníkovou. Slibuji. Prosím pana zastupitele Prauze. Slibuji. Prosím pana zastupitele Provazníka. Slibuji. Prosím pana zastupitele Rianta. Slibuji.
Prosím paní zastupitelku Skopalíkovou. Prosím paní zastupitelku Tichou. Poprosím pana zastupitele Zeleného. Pana zastupitele Zemana Ondřeje. Poprosím pana zastupitele Zemana Petra. Pana zastupitele Zobala. Že všechny přítomné členky a členové zastupitelstva složili zákonem stanovený slib a mohou se ujmout svého mandátu. Poprosím státní hymnu.
Tak v tuto chvíli bychom měli stanovit ověřovatele zápisu, kdy to vyžaduje jednací řád zastupitelstva městské části. Ověření provádí členové zastupitelstva, proto bych předložil návrh na dva ověřovatele z dnešního zápisu. Poté by nás čekalo první hlasování. Dovoluji si navrhnout pana zastupitele Drábka a pana zastupitele Maška. Jsou ještě nějaké jiné návrhy na ověřovatele zápisu? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme v tuto chvíli hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, jeden se zdržel, čili byli tito ověřovatelé zvoleni. Dále bychom stanovili nebo schválili návrh programu. Ten program byl schválen radou a dostali jste jej jak do svých stránek, tak byl vyvěšen na úřední desce městské části. Jsou nějaké návrhy na změnu nebo doplnění programu? Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o navrženém programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dále bychom měli zvolit členy mandátového výboru zastupitelstva a dále návrhového a volebního výboru. V souladu s jednacím řádem zvolíme mandátový výbor, který provede ověření platnosti mandátů, a dále návrhový a volební výbor, který pracuje a vyhlásí výsledky voleb starosty, místostarostů, rady a výboru, případně vypracuje návrh usnesení. Počet členů tohoto výboru nebo těchto výborů navrhuji lichý, nejméně tři členy, vys jednací řád. Dovolte, abych do návrhového výboru, pardon, do mandátového výboru navrhl jako předsedu pana zastupitele Prauze, dále člena pana zastupitele Hrdličku a dalšího člena pana zastupitele Vávru. Tajemníkem výboru by měl být někdo, kdo není členem zastupitelstva, proto bych navrhl vedoucího legislativně právního výboru pana magistra Proška. Jsou tam nějaké připomínky, návrhy, doplnění? Nevidím, po zaznění zvukového signálu, tedy budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dále bychom si schválili návrhový a volební výbor, který nás bude provádět celou tou dnešní tím hlasovacím procesem. Dovoluji si navrhnout předsedu výboru pana zastupitele Bobisuda, členku výboru paní zastupitelku Kvapilovou a druhou členku výboru paní zastupitelku Torlovou. Tajemníkem výboru zase z nečlenů zastupitelstva bych opět navrhl pana magistra Proška. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu k tomuto bodu a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Všichni pro, děkuji. Nyní bych poprosil členy mandátového výboru, aby zaujali své místo u značeného stolku mé levici. Poté přistoupíme k projednávání jednotlivých bodů programu, ale nejdříve mandátový výbor ověří platnost mandátů členů zastupitelstva. Takže v tuto chvíli poprosím, aby se mandátový výbor ujal své práce.
Takže dobrý den. Takže nyní provede výbor mandátový ověření o potvrzení platnosti mandátu členů zastupitelstva. Ověření provedeme na základě paragrafu 46 a paragrafu 53 zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění. Mandátový výbor na základě přezkoumání těchto dokumentů. Zápis o výsledku voleb do zastupitelstva obce ze dne 7.10.2018 podepsaný zástupcem registračního úřadu a Českého statistického úřadu. Posvědčení o zvolení za člena zastupitelstva vydané registračním úřadem. A teď bych poprosil jednotlivé členy zastupitelstva, tak jak je budu číst, aby přistupovali zde ke sloupu mandátového výboru a vzali si sebou osvědčení o zvolení a občanský průkaz. Takže prosil bych paní zastupitelku Balabánovou, aby přišla k nám. Děkuji. Připraví se pan zastupitel Lobisud. Paní Cejnarová. Připraví se pan Krávek. Připraví se pan zastupitel Krávek. Paní zastupitelka Drhová. Paní zastupitelka Ečeková Maršálová. Pan zastupitel Hadrava. Paní zastupitelka Horká. Pan zastupitel Ledlička. Paní zastupitelka Janovská. Pan zastupitel Kolář Petr. Pan zastupitel Kopec Tíhodan. Pan zastupitel Koudelka. Paní zastupitelka Křivánková. Paní zastupitelka Kvapilová. Pan zastupitel Mašek. Pan zastupitel Matýsek. Pan
pan zastupitel Mucala. Pan zastupitel Murňa. Pan zastupitel Pastrňa. Paní zastupitelka Plesníková. Pan zastupitel Provazník. Pan zastupitel Rian. Pan zastupitel Rian. Paní zastupitelka Skopalíková. Paní zastupitelka Tichá. Paní zastupitelka Torlová. Pan zastupitel Baverka. Pan zastupitel Vávra. Pan zastupitel Vodráška. Pan zastupitel Vejda. Pan zastupitel Zelený. Pan zastupitel Zeman Ondřej. Pan zastupitel Zeman Petr. Pan zastupitel Sobal.
sebe dávám ověřit kolegům mandátového výboru. Tak, takže proběhlo ověření. Členů zastupitelstva nově zvoleného. A nyní tedy bych přečet tady ten závěr. Čili mandátový výbor ověřil mandáty členů zastupitelstva, a to na základě zápisu o výsledku voleb ze dne 7.10.2018, podepsaného zástupcem registračního úřadu a Českého statistického úřadu, a na základě osvědčení o zvolení vydaných registračním úřadem. Mandátový výbor potvrzuje mandát všech 35 členů zastupitelstva zvolených tak, jak složili slib. Děkuju. Takže já děkuji mandátovému výboru a kolegové se mohou odebrat zpět na svá místa s tím, že jejich místa potom zaujmou zase po mé levici členové volebního výboru, návrhového volebního výboru, a posléze, až ta místa zaujmou, tak budeme pokračovat v jednání. Prosím, aby si členové výboru vzali vždycky své kartičky, ať už zpět nebo na ta nová místa. Čili bychom hlasovali o tomto volebním řádu tak, jak byl zaslán, bez změn. O zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 34, nikdo proti, jeden se zdržel, čili volební řád byl přijat. V tuto chvíli bych navrhnul, aby jednotlivé koalice a volební strany navrhli v souladu s volebním řádem svého mluvčího, který bude za tuto stranu vystupovat. Prosím, aby oznámili tato jména. Nejprve bych poprosil zástupce za ANO 2011. Michal Drábek, děkuji. Za KDU ČSL a STAN.
Jiří Mašek za ODS. Pan Jiří David Kudráška. Kudráška za TOP 09. Pan zastupitel Praus. A za Zelené a Piráty pro Prahu 13. Pan zastupitel Doliška. V tuto chvíli by proběhla volba starosty městské části a určení jeho kompetencí. Zažádám mluvčí jednotlivých volebních stran a koalic, aby nejprve ústně oznámili jméno svého kandidáta na funkci starosty městské části, aby vyplnili předložený formulář k navrženým kandidátům a poté ji předali neprodleně předsedovi volebního výboru. V tuto chvíli předávám slovo předsedovi volebního výboru. Tak dobrý den, dámy a pánové. Přistoupíme k volbě starosty městské části Praha 13. Volba proběhne v souladu s volebním řádem zastupitelstva městské části veřejně, a to aklamací, zdvižením ruky a zároveň pomocí hlasovacího zařízení. Výkon funkce starosty bude probíhat jako funkce uvolněného člena zastupitelstva pro kompetence vyplývající ze zákona, dále pro územní rozvoj obce, finance, legislativu a sociální oblast. Takže tam si ještě někdo, nějaký jiný klub se dát návrh na starostu, nevidím. Takže jediným kandidátem je inženýr David Vodráška. Já se táži, zdali kandidaturu přijímá. Přijímám, děkuji. Takže přistoupíme k volbě. Jestli můžu dostat. A táži se, zdali se chce představit nebo pronést. Vzhledem k tomu, že jsem dostatečně známý a byla by to pouze slova, nepovažuji za nutné, abych se dál představoval. Dobrá, takže přistoupíme k volbě. V souladu schváleným volebním řádem není k volbě rozprava v případě, že již probíhá volba. Takže. Takže poprosím, kdo je pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Takže konstatuji, že 24 zastupitelů je pro. Proti 11, nikdo se nezdržel a David Vodráška byl zvolen starostou městské části Praha 13. Gratuluji. Tak. Takže děkuji, v tuto chvíli se ujímám vedení zasedání, samozřejmě krom následujících voleb, kdy zase bude mít volební a návrhová komise toto v kompetenci. Velice vám děkuji za důvěru, kterou jste mi projevili svým hlasováním a věřím, že budeme dobře spolupracovat. Podle dalšího programu, který je ve schváleném jednacím nebo volebním řádu, ale hlavně programu, je stanovení počtu místostarostů pro volební období 2018-2022. To zákon nijak přímo nestanoví, nicméně v minulých volebních obdobích městskou část zastupovali 3 místostarostové, proto navrhuji, abychom volili 3 místostarosty. Jsou tu nějaké připomínky, návrhy, doplnění? Nevidím, či pan zastupitel Hrdlička, ano. Dobrý den, kolegové. Já bych chtěl jenom krátce řeknout vlastně v podstatě to samé, co jsem chtěl říct před okamžikem před volbou starosty. Zelení a Piráti, jak jste viděli, neměli návrh na starostu a byli proti. A i když se tak nějak od nás očekává jako od opozice, že budeme hlasovat proti, to považuji za slušné a užitečné. Pár komentářů, které se vlastně vztahují k volbě starosty, místo starostů,
předsedů výborů, co se týče počtu uvolněných funkcí. My vlastně v tuhle tu chvíli neznáme návrhy na konkrétní jména, neznáme kompetence, máme jen kuse kuluární informace, jakým způsobem to bude postaveno. Nikdo nás vlastně formálně neinformoval, nejedná sami. My z tohohle důvodu vlastně nemáme ani jinou možnost nehlasovat proti. Nicméně, abych zakončil pozitivně, my, i když teď budeme hlasovat proti, jsme i v tomhletom volebním období připraveni podporovat konkrétní návrhy koalice, které z našeho pohledu budou ku prospěchu obce. A naopak, pokud něco podle našeho soudu, kde podle našeho soudu budou nějaké pochybnosti o přínosu pro občany, tak tam jsme samozřejmě připraveni hledat společně nějaké nové cesty. A to je ostatně něco, co se asi nečeká jenom od opozice, ale od všech, kteří tady sedíme. Takže tolik pár slov k tomu, proč dnes můžeme vytvořit. Já děkuji. Takže v tuto chvíli nemám žádný protinávrh, čili budeme hlasovat o třech místostarostech, to znamená o počtu místostarostů. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o tomto návrhu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Pro 24, proti 11, nikdo se nezdržel, já děkuji. Takže v tuto chvíli bychom volili místostarosty a jejich kompetence. Za okamžik předám slovo a řízení voleb předsedovi volebního výboru, aby se ujal voleb místostarostů, a navrhuji pro následující oblasti a kompetence. Jedna oblast by byla oblast školství, informatiky a životního prostředí. Druhá oblast by byla oblast bytové politiky, správcovských firm a dopravy. A třetí oblast by byla oblast majetku, investic, kultury, tělovýchovné a spolkové činnosti. Žádám zástupce nevolebních koalic a stran, aby nejprve ústně oznámili jméno svých kandidátů na funkci místostarostů, včetně jejich kompetencí, a aby vyplnili předložený formulář a poté je předali předsedovi na volebního výboru. V tuto chvíli, jestli to mohu říci, za koalici bych navrhnul na oblast školství, informatiku a životní prostředí paní Marcelu Plesníkovou, oblast bytové politiky, správcovských firm a dopravy pana Davida Zeleného a oblast majetku, investic, kultury a tělovýchovné a spolkové činnosti pana Petra Zemana, přičemž předám toto volebnímu výboru. Já se zeptám ještě další, někdo z klubů, nějaký návrh? Není tomu tak. Vy? Napřed se zeptal přítomných zastupitelů, zda přijímají svou funkci, to znamená Marcelu Plesníkovou se ptám, jestli přijímá svou funkci a chce se představit. Já bych řekla, že souhlasím. Zatím nepřijímám funkci, tak bude teprve potvrzena. Nominaci. Nominaci přijímám. Tak, David Zelený přijímá nominaci. Nominaci přijímám, děkuji. Petr Zeman přijímá nominaci. Nominaci přijímám, děkuji. Takže můžeme přistoupit hlasování, to znamená, kdo je prosím pro Marcelu Plesníkovou. Děkuji, 24 pro, 11 proti. Marcela Plesníková byla zvolena místostarostkou městské části Praha 13. Gratuluji. Budeme volit Davida Zeleného, takže kdo je prosím pro? Takže 24 pro, 11 proti. David Zelený byl zvolen místostarostou městské části Praha 13. Gratuluji. A nyní budeme volit Petra Zemana.
Kdo je prosím pro? Kdo je proti a se zdržel? Takže pro 24 hlasů, proti 11. A pak pan Petr Zelený se stal místostarostou městské části Praha. Pan Petr Zeman se stal místostarostou městské části Praha 13. Gratuluju. Já děkuji a blahopřeji kolegům. Dále bychom stanovili počet členů Rady městské části Praha 13, počet členů rady v souladu s paragrafem 95 odstavec 1 zákona číslo 131/2000 sbírky o hlavním městě Praze mezi 5 až 9 členy. V našem případě na základě zkušeností z minulých období navrhuji, aby rada pracovala i nadále jako 9 člena. Jsou nějaké jiné návrhy, protinávrhy? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat, aby rada pracovala v 9 členem složení. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 25, proti 9, zdržel se 1, děkuji. V tuto chvíli bychom tedy přikročili k volbě členů rady městské části, vzhledem k tomu, že 4 členové rady již byly zvoleni, to je starosta a 3 místostarostové, zbývá dovolit ještě dalších 5 radních, proto bych požádal zástupce jednotlivých volebních stran a koalic, aby oznámili jména svých kandidátů na funkce člena rady, vyplnili předložený formulář a předali je předsedovi volebního výboru. Za koalici bych si dovolil navrhnout zastupitele Zobala, pana zastupitele Pastrňáka, paní zastupitelku Skopalíkovou, pana zastupitele Drábka a paní zastupitelku Ječekovou Maršálovou. Takže jsme dostali 5 návrhů na radní a já se ptám Josefa Zobala za kandidaturu přijímá. Souhlasím a přijímá. A Zmínka Pastrňáka. Souhlasím a přijímá. Šárku Skopalíkovou. Souhlasím a přijímá. Michala Drábka. Nominaci přijímá. A Anetu Ječekovou Maršálovou. Souhlasím a přijímám. Děkuji. Tak, protože nemáme další návrhy, tak si dovolím nechat hlasovat i po jménech. Takže hlasujeme Josef Zobal. Kdo je pro? Proti zdržel. Takže pro 24, proti 11, konstatuji, že Josef Zobal byl zvolen radním městské části Praha 13. Gratuluji. Zbyněk Pastrňák, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 24, proti 11. I Zbyněk Pastrňák se stal radním městské části Praha 13. Gratuluji. Šárka Skopalíková, kdo je prosím pro, proti, zdržel? Konstatuji, že pro 24, proti 10, tak je Šárka Skopalíková se stala radní městské části Praha 13. Gratuluji. Tak, Michal Drábek, kdo je prosím pro, proti zdržel? Takže pro 24, proti 11,
Konstatuji, že i Michal Drábek byl zvolený radním městské části Praha 13. Gratuluji. A poslední, Aneta Ečeková-Maršálová. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 21, zdrželi se 3, proti 10 a nehlasoval 1. Takže konstatuji, že Aneta Ečeková-Maršálová se stala také radní městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. Dále podle jednacího řádu, podle programu bychom stanovili kompetence členů rady městské části. Navrhuji, abychom pro dva členy rady zvolili oblast jejich kompetencí, a to pro paní radní Ečekovou Maršálovou, aby byla radní pro agendu 21, seniory a handicapované, a dále pan radní Drábek, radní pro digitalizaci a dotační tituly. Jsou nějaké jiné návrhy, doplnění? Nevidím, čili hlasovali bychom o rozdělení takto těchto kompetencí. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 24, proti 11, nikdo se nezdržel, děkuji, kompetence byly rozděleny. Dále bychom měli ustavit výbory zastupitelstva městské části Praha 13. Konstatuji, že zákon o hlavním městě stanoví dle paragrafu 100 odstavce 2, že zastupitelstvo zřizuje vždy výbor kontrolní a finanční, počet členů musí být vždy lichý. Předsedové těchto výborů se volí dle paragrafu 77 odstavce zákona 2, odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze s tím, že jméno může být starosta, místostarosta a tajemný úřadovaný osoba zabezpečující rozpočet a účetní práce. Počet členů výboru musí být vždy lichý. Tajemný výbor je zvolen z řad zaměstnanců úřadu městské části. Předsedy a členy ostatních výborů, které zastupitelstvo zřizuje jako poradní orgán pro jednotlivé úseky své činnosti, volí dle paragrafu 77 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze tajemníky výboru z řad zaměstnanců městské části zařazení do úřadu městské části. Dovoluji si navrhnout, aby byl zřízen výbor kontrolní, výbor finanční, to je ze zákona, dále výbor majetkový, výbor pro agendu 21, výbor pro dopravu a bezpečnost, výbor pro životní prostředí, výbor pro evropské fondy a informatiku, výbor sociální a výbor pro výchovu a vzdělávání. Čili tento návrh je o 9 počtech, 9 výborech. Dále mám zde návrh od pana zastupitele Hrdličky, aby byl ustanoven výbor pro územní rozvoj na místo komise, a to z důvodu uvedených písemném sdělení předsedům zastupitelských klubů, které budou zmíněny i v rámci rozpravy. Takže chce pan zastupitel Hrdlička ještě k tomu něco? Ano? Krátce, jestli mohu. Jak zmínil pan Vokráška, oslovili jsme předsedy ostatních zastupitelských klubů, a není to asi žádná novinka. Za Zelené a Piráty pro 13 navrhujeme zřízení výboru pro územní rozvoj dlouhodobě. Pár slov k tomu. Myslím, že uplynulé volební období ukázalo, že občané městské části jsou citliví na rozvoj, ať už se jedná o rozvoj veskrze pozitivní, co se týče třeba rekonstrukcí centrálního parku, revitalizace vnitrobloku, tak tím spíš jsou samozřejmě citliví na rozvoj ve smyslu výstavby. Ostatně v průzkumu ke strategickému plánu 2018-2026 vlastně občané uváděli jako jeden z důvodů pro zvažování odstěhování se z městské části právě zaužívání zástavby. Vzhledem k tomu, že ten rozvoj městské části Praha 13 rozhodně není konce, máme tady rozvíjící se západní město, je stále vlastně nedořešený centrální park, jsou tady různé záměry, Machu Picchu a tak dále a tak dále. My jsme přesvědčeni, že jednou z hodných reakcí na ten výhled rozvoje městské části Praha 13 i na ten eminentní zájem občanů je zřízení výboru pro územní rozvoj, který by měl poskytnout nejen ostatním zastupitelům, ale také občanům možnost se ex ante k těm jednotlivým věcem vyjadřovat, podílet se aktivně na rozvoji městské části. A jedním z důvodů vlastně musím se v období metropolitního plánu, který se v následujících letech bude určitě projednávat a připomínkovat, a vzhledem k tomu, že územní rozvoj
Územní plán je jednou z věcí, která je v gesci zastupitelstva. Domníváme se, že to je jeden z důvodů, které hovoří pro řízení výboru pro územní rozvoj, tak aby nemuselo být třeba pro vyjádření magistrátu nutně zvoláváno zastupitelstvo, pokud bude existovat výbor se zastoupením všech stran. Takže proto navrhujeme, aby byl ustaven výbor pro územní rozvoj. Takže já děkuji o vysvětlení, takže v procedurálně bychom nejdříve hlasovali o ten návrh, o návrhu zřídit výbor pro územní rozvoj a dále bychom hlasovali o těch 9 výborech, tak jak jsem zmínil. Čili nejprve hlasujeme o výboru pro územní rozvoj. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 12, proti 13, zdrželo se 6, tento návrh nebyl přijat. A dále je tedy ten návrh, který jsem již zde zmínil, zřízení výboru, tak jak jsem je přečetl ve svém předešlém slově. Budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 24, proti 11, nikdo se nezdržel, děkuji, takže takto byly schváleny těch 9 výborů. V souladu s schváleným programem navrhuji, abychom zvolili kompletní složení kontrolního výboru, finančního výboru a dále předsedy a tajemníky ostatních výborů. Konkrétní personální složení ostatních výborů bude voleno na některém z příštích zasedání řádného zastupitelstva. Nyní bychom přikročili k hlasování o počtu členů kontrolního a finančního výboru. Včetně předsedů a místopředsedů navrhuji, aby počet členů kontrolního výboru byl 5 členů a počet členů finančního výboru taktéž 5 členů. Do rozpravy k tomuto se hlásí pan zastupitel Hrdlička. Chtěl bych do rozpravy obecně k konkrétním kandidátům, tak nevím, jestli dostanu prostor poté, takže se ptám k počtu členů něco mám předtím. Dobře, pak k jednotlivým kandidátům samozřejmě podle těch návrhů bude možnost se vyjádřit. Takže v tuto chvíli je návrh na počet členů kontrolního výboru 5 a počet členů finančního výboru taktéž 5. Otevírám rozpravu, kterou uzavírám a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 26, proti 7, zdržel se 1. Děkuji, bylo schváleno. V tuto chvíli bychom podle programu volili předsedu kontrolního výboru. Já bych požádal zástupce volebních stran koalice, aby nejprve ústně oznámili jména svých kandidátů na funkci předsedy kontrolního výboru, vyplnili předložený formulář a poté jej předali předsedovi volebního výboru. Takže poprosím, jestli jsou návrhy. Pan zastupitel Prahus, ano. Za volební stranu TOP 09 navrhuji paní Ivanu Todlovou. Děkuji. Za koalici máme taktéž návrh na Ivanu Todlovou, čili připojujeme se k tomu. Do rozpravy se hlásí, nebo k tomuto se hlásí pan zastupitel Hrdlička. Za zelené a Piráty pro 13 na předsedu kontrolního výboru navrhujeme pana Tomáše Mouňáka. Takže jestli mohu okomentovat důvod proč, opět je to něco, co jsme poslali předsedům zastupitelských klubů, možná jste tady i ostatní zastupitelé měli možnost si nazdílet. Posílali jsme návrh, jehož smyslem je zajistit zastoupení zelených a Pirátů v kontrolním finančním výboru, potažmo v výborech obecně. Já si myslím, že vy jakožto zastupitelé, lidé, kteří se zajímají o komunální politiku, dobře víte, že je obvykle nejen to, že ve finančním a kontrolním výboru je zastoupena, že jsou zastoupeny všechny strany, ale i to, že předsedu kontrolního výboru bývá většinou zástupce nejsilnější opoziční strany a to je vlastně logické, protože úkolem kontrolního výboru je kontrolovat usnesení zastupitelstva, dodržování právních předpisů, smyslem finančního výboru je kontrolovat hospodaření obce s majetkem, s financemi obce. Je to sice něco, co samozřejmě jako není zákonem dané a je to vždy na rozhodnutí vás jako zastupitelů, ale náš postoj, a říkali jsme otevřeně i před volbama, že podporujeme zastoupení bez ohledu na výsledek všech zastupitelů, všech zvolených stran ve výborech a komisích.
je ten, že to adekvátní zastoupení je prostě dobrou vizitkou zdravého fungování, demokratického fungování samosprávy. A je to běžné na úrovni parlamentu, je to běžné na úrovni magistrátu, je to obvyklé v ostatních městských částech a v konečném důsledku je to rozhodnutí každého z vás. Jestli svým hlasováním projevíte respekt k těmto demokratickým zvyklostem a ostatně vlastně i kvůli občanů, Prahy 13, jejichž volbou v uplynulých volbách Zelení a Piráti po 13 jsou zastoupeni v podstatě třetinou tohoto zastupitelstva. Díky. Já děkuji. V tuto chvíli bych předal slovo předsedovi volebního výboru, aby nás provedl hlasováním. Děkuji. Takže na předsedu kontrolního výboru máme dva kandidáty. První je Ivana Todlová. Já se ptám, jestli přijímá kandidaturu. Ano, děkuji, přijímám. A Tomáš Kurňák. Přijímám kandidaturu. Takže budeme hlasovat. Za prvé začneme Tomáš Kurňák. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 15, zdrželo se 6, takže Tomáš Kurňák nebyl zvolen předsedou kontrolního výboru a budeme hlasovat o Ivaně Todlové. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 23, zdrželo se 2 a proti 10, takže Ivana Todlová byla zvolena předsedkyní kontrolního výboru. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. V tuto chvíli bychom přikročili k volbě místopředsedy kontrolního výboru. Opět žádám jednotlivé zástupce volebních stran koalice, aby nejprve ústně oznámili jméno svých kandidátů na funkci místopředsedy kontrolního výboru a aby vyplnili předložený formulář a poté ji předali předsedovi volebního výboru. Já za koalici navrhuji pana zastupitele Hadravu. Předávám slovo předsedovi volebního výboru. Dám si ještě nějaký návrh na místo předsedu kontrolního výboru. Nevidím, takže máme jednoho kandidáta a to je Libor Hadrava. Já se ho táži, zda nominaci přijímá. Ano, přijímá. Takže můžeme přistoupit k hlasování. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 24, proti 9, zdrželo se 2, takže pan kolega Libor Hadrava se stal místopředsedou kontrolního výboru. Gratuluji. Já děkuji, dále bychom podle programu přikročili k volbě členů kontrolního výboru, kde v souladu s tím, že jsme schválili, že bude 5 členů, tak bychom volili 3 členy volebního kontrolního výboru. Žádám jednotlivé zástupce volebních stran a koalice, aby nejprve ústně oznámili jména svých kandidátů na funkci člena kontrolního výboru, aby vyplnili předložený formulář a poté jim předali předsedovi návrhového výboru. Za koalici navrhuji pana zastupitele Maška, paní zastupitelku Tichou a pana zastupitele Matýska. Děkuji a předávám slovo předsedovi volebního výboru. Tak já se ptám, jestli má ještě někdo návrh na 3 členy, na další doplnění, nebo na další členy kontrolního výboru, nominaci teda na členy. Tak pan kolega se hlásí. Tak, máme návrh na členy kontrolního výboru, je to pan Václav Muncela a pan Tomáš Mourňák, který nebyl zvolen předsedou, takže pro zachování lichého počtu máme tyto dva návrhy. Prosím donést písemně, tak donést. Děkuji.
Přidali předsedové předsedovi volebního výboru. Kandidát se vybírá z řad zaměstnanců městské úřadu městské části, zařazených do úřadu městské části, a já si dovolím za koalici navrhnout do kontrolního výboru jako tajemníka pana Martina Šmída a předávám slovo předsedovi volebního výboru. Tak já se táži, jestli má někdo další jiné jméno, které by měli jsme zapsat a o které bychom měli hlasovat. Nevidím, takže si dovolím dát hlasovat. A táži se. Takže budeme hlasovat, protože to je, takže prosím, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Takže pro 25, proti 6, zdrželo se 4, Martin Šmíd byl zvolen tajemníkem výboru kontrolního. Gratuluji. Tak, dámy a pánové, děkuji panu předsedovi a budeme pokračovat ve volbě předsedy finančního výboru. Opět bych požádal zástupce jednotlivých stran a koalic, aby nejprve ústně a poté písemně předali předsedovi volebního výboru návrh na předsedu výboru finančního. Za koalici si dovoluji navrhnout jako předsedu finančního výboru pana Zbyňka Pastrňáka. Předávám slovo předsedovi volebního výboru, pardon. Takže na kandidáty, ještě se tam ještě nějaký klub chce nominovat nějakého svého člena, ne, takže uzavírám. Takže máme jednoho jediného kandidáta na předsedu a to je Zbyněk Pastrňák. Takže já se táži pana Zbyňka Pastrňáka za přímá nominaci na předsedu finančního výboru. Ano, přijímám. Děkuji, takže můžeme nechat hlasovat, kdo je prosím pro. Proti, kdo se zdržel. Pro 24, proti 10, zdrželo se nikdo, co nezdržel, takže dovolte, abych oznámil, že Zbyněk Pastrňák se stal novým předsedou kontrolního výboru finančního výboru zastupitelstva městské části Bratislava. Gratuluji. Pane předsedo, teď bychom přikročili k volbě místopředsedy finančního výboru. Opět požádám jednotlivé zástupce volebních stran a koalic, aby nejprve ústně oznámili jména svých kandidátů na funkci místopředsedy finančního výboru, aby byl předložený formulář a poté je předali předsedovi volebního výboru. Za koalici si dovolí navrhnout pana Michala Drábka a předávám slovo předsedovi volebního výboru. No, znovu se táží, jestli má ještě jiný klub nějakou nominaci, nevidím. Takže máme jednoho kandidáta, a to je Michal Drábek. A táží se ho, zdali přijímá nominaci na místo předsedu finančního výboru. Přijímám. Takže dávám hlasovat. Kdo je prosím pro, proti zdržel. Pro 24, proti 10, nikdo se nezdržel, takže konstatuji, že Michal Drábek byl zvolen místopředsedou finančního výboru. Gratuluji.
Děkuji, pane předsedo. Předsedo, dále bychom přikročili k volbě členů finančního výboru, kde jsme si odsouhlasili, že počet jich bude 5 celkem, takže zbývá dovolit 3 členy finančního výboru. Opět bych požádal zástupce volebních stran a koalic, aby nejprve ústně oznámili jména svých kandidátů na funkci člena finančního výboru, aby vyplnili předložený formulář a poté ji předali předsedovi volebního výboru. Já tak bod učiním a navrhuji za koalici pana zastupitele Maška, pana zastupitele Bobisuda a pana zastupitele Brauze. Dále se předávám slovo předsedovi volebního výboru, protože se hlásí pan zastupitel Hlička. Tak v duchu před tím řečeného navrhujeme své členy do finančního výboru, a je to pan Kuba Verka a pan Jiří Povělka. Takže se táží, jestli další klubu vzali, mají nějakou nominaci, nemají. Děkuji. Takže máme na 3 místa 5 kandidátů. Takže já se táží Jakuba Vaverky, zda přijímá nominaci. Přijímám. Za člena finančního výboru. Ano, přijímám nominaci. Pana Jiřího Koudelky. Ano, přijímám. Pana Jiřího Maška. Ano, přijímám. Pana Petra Brauze. Přijímám. A já teď přijímám. Takže dovolte, abych zahájil hlasování. Takže Jakub Vaverka, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 10, proti 10, zdrželo se 11. Pan Koudelka nebyl zvolen. Pan Vaverka. Vaverka. A nyní nastoupí pan Koudelka. Takže kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 11, proti 7, zdrželo se 13. Návrh nebyl přijat. Pan Jiří Mašek, kdo je prosím pro. Pro 10 proti 1 se zdržel. Pan Jiří Mašek je členem finančního výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Pan Vít Bobisud, kdo je prosím pro, proti zdržel. Z 24 pro 10 proti 1 se zdržel. Takže děkuji za důvěru. A pan Petr Braus, kdo je prosím pro, proti zdržel. Dva se 4 pro, 7 proti, zdrželi se 2. Takže gratuluji, Petr Braus byl zvolen členem finančního výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. V tuto chvíli bychom přikročili k volbě tajemníka finančního výboru. Opět bych požádal zástupce volebních stran a koalic, aby nejprve ústně oznámili jména svých kandidátů nebo jméno svého kandidáta na funkci tajemníka finančního výboru, vyplnili předložený formulář a předali je předsedovi volebního výboru. Kandidát se vybírá z řad zaměstnanců úřadu městské části Praha 13. Za koalici si dovolí navrhnout pana Jaroslava Mareše. Předávám slovo tajemníkovi, předsedovi volebního výboru. Tak, takže si, jestli další kluby mají návrh na tajemníka finančního výboru. Pokud tomu tak není, tak je jediný kandidát, a to je Jaroslav Mareš. Takže dovolte, abych dal hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 24, zdrželo se 11, takže Jaroslav Mareš byl zvolen tajemníkem finančního výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. Dále bych si dovolil navrhnout, abychom volili členy ostatních výborů na některém z příštích zastupitelstev, aby tomu bylo učiněno zadost, tak bych o tomto nechal hlasovat.
Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, zdrželi se 3. Tento návrh byl přijat a proto bychom přikročili k volbě předsedů ostatních výborů a jejich tajemníků. Nyní proběhne volba předsedů ostatních výborů a jejich tajemníků. Bude to procedurálně stejně jako volby předsedů a tajemníků výboru finančního a kontrolního. Poprosil bych jednotlivé zástupce volebních stran a koalic, aby nejprve ústně a poté písemně ohlásili své navržené kandidáty. V tuto chvíli bychom volili předsedu majetkového výboru, kde za koalici si dovolím navrhnout paní zastupitelku Kvapilovou a předávám slovo předsedovi volebního výboru. Takže tam zjistil, jestli ještě další kluby mají návrh na předsedu majetkového výboru. Není tomu tak. Takže mám jednu kandidátku, a to je Iveta Kvapilová. Táži se, zdali nominaci přijímá. Souhlasím a přijímám. Tak dám hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Dvacet pro, 11 proti. Takže gratuluji paní kolegyni Ivetě Kvapilové, že se stala novou předsedkyní majetkového výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. Teď bychom volili tajemníka majetkového výboru. Za koalici si dovolím navrhnout paní Libuši Všijanskou. Pokud má někdo nějaký jiný návrh, tak stejně jako v předešlých hlasováních poprosím písemně předsedovi volebního výboru. Tak, takže se má ještě někdo jiný, některé kluby jiný návrh, nemáš, není tomu tak. Takže dovolím si hlasovat pro Libuši Všijanskou jako tajemnice majetkového výboru. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro 25, proti 4, zdrželo se 6, takže Libuše Šijanská je volena tajemnicí výboru majetkového zastupitelstva městské části Praha 13. Takže gratuluji. Děkuji, pane předsedo, dále bychom hlasovali pro předsedu výboru pro agendu 21. Stejně tak jako v minulých volbách si dovolím, aby předsedové nebo mluvčí jednotlivých stran a koalic předali toto písemně a řekli ústně, koho by navrhovali za koalici. Je to pan zastupitel Obisud. Předávám vám slovo, pane předsedo. Tak, takže si jestli ještě jiný návrh nevidím. Takže já souhlasím a přijímám svou nominaci. A dávám hlasovat, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Dvacet pro, 11 proti. Dámy a pánové, děkuji za důvěru. Děkuji, pane předsedo. Dále v souladu se schváleným programem bychom volili tajemníka tohoto výboru, tak jak jsem říkal v těch minulých volbách, bude to zaměstnanec úřadu. Pokud máte někdo nějaké jiné návrhy nebo návrhy obecně, tak prosím písemně předsedovi volebního výboru. Za koalici navrhuji paní Hanu Zelenkovou. Takže má ještě někdo jiný návrh? Nevidím. Takže dovolím si nechat hlasovat, kdo je pro Hanku Zelenkovou, kdo je proti a zdržel se. Dvacet pro, zdrželo se 10, takže paní Zelenková je nová tajemnicí výboru agendy 21 zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Tak, dalším hlasováním a volbou byla volba předsedy výboru pro dopravu a bezpečnost. Procedurálně opět stejně jako to ta hlasování nebyla, či nebudu to zde opakovat.
Za koalici si dovolím navrhnout pana Josefa Zobala. Předávám slovo předsedovi volebního výboru. Tak, takže si je ještě jiný návrh, nevidím. Takže si dovolím zeptat se pana Josefa Zobala, zda nominaci přijímá. Přijímám. Takže bych se dovolil hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Hlas 4 pro, proti 10, zdržel se 1, takže pan Josef Zobal se stal předsedou dopravního výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Já děkuji. V tuto chvíli bychom hlasovali o tajemníkovi výboru pro dopravu a bezpečnost procedurálně stejně jako ta hlasování minulá. Za koalici si dovoluji navrhnout pana Miroslava Jíru. Já se táži, jestli ještě jiný návrh. Není tomu tak, takže bych se dovolil hlasovat o tajemníkovi výboru pro dopravu a bezpečnost Miroslavu Jírovi. Takže kde je prosím pro? Proti zdržel? Pro, zdrželo se 10, takže Miroslav Jíra byl zvolen tajemníkem výboru pro dopravu a bezpečnost zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. Další volbou by byla volba předsedy výboru pro životní prostředí, kde za koalici si dovoluji navrhnout paní zastupitelku Tichou. A jestli ještě jiný návrh, nevidím. Takže máme jedinou kandidátku, to je Ludmila Tichá. Tam se jestli nominaci přijímá. Přijímá. Takže si dovolím dát hlasovat, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro, proti 11. Takže Ludmila Tichá se stala novou předsedkyní výboru pro životní prostředí zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluju. Děkuji, pane předsedo. Další volbou by byla volba tajemníka výboru pro životní prostředí, kde za koalici navrhuji paní Janu Kylíkovou. Tam si ještě jiný návrh nevidím, takže si dávám hlasovat, kdo je pro Janu Kylíkovou jako tajemnici výboru pro životní prostředí, kde prosím pro, proti zdržel. Hlasy 4 pro, proti 2, zdrželo se 9, takže Jana Kylíková je novou tajemnicí výboru pro životní prostředí zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. Dále bychom volili předsedu výboru pro evropské fondy a informatiku, kdy za koalici navrhuji pana Vojtěcha Provazníka. Táži se, má někdo návrh jiný? Nevidím. Takže tam se Vojtěcha Provazníka dá nominaci přijímá. Přijímám, děkuji. Takže budeme hlasovat, kde je prosím pro, proti, zdržel. Hlasy 4 pro, 10 proti, 1 se zdržel. Takže pan Vojtěch Provazník je nový předsedou výboru pro evropské fondy a informatiku zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Tak teď gratuluji. Dále bychom volili tajemníka výboru pro evropské fondy a informatiku, kde za koalici navrhuji pana Martina Šmída. Takže si jestli ještě jiný návrh nevidím, takže navrhuji hlasovat, kdo je pro Martina Šmída jako tajemníka výboru pro evropské fondy a informatiku, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Hlasy 4 pro, 2 proti, zdrželo se 9, takže pan Martin Šmíd je novým tajemníkem výboru pro evropské fondy a informatiku zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji.
Nicméně, pane předsedo, další volbou by byla volba předsedy sociálního výboru, kde za koalici navrhuji paní zastupitelku Anetu Ječekovou-Maršálovou. Tak táži se, jestli je nějaký jiný návrh, není. Takže se ptám paní Anety Ječekové-Maršálové, za nominaci přijímá. Souhlasím s nominací. Výborně, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro, 11 proti. Takže dovolte, paní Aneta Ječekova-Maršálová byla zvolena novou předsedkyní sociálního výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. Dále bychom volili tajemníka sociálního výboru, kde si dovoluji navrhnout za koalici paní Blanku Vildovou. Má někdo jiný návrh? Nevidím. Takže si dovolím hlasovat o tajemníkovi sociálního výboru, což je Blanka Vildová. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro, 10 se zdrželo, takže paní Blanka Vildová je novou tajemnicí sociálního výboru zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. Teď bychom přikročili k volbě předsedy výboru pro výchovu a vzdělávání, kde za koalici navrhuji paní zastupitelku Darinu Křivánkovou. Takže se, jestli jsou další nominace, nejsou. Takže já se tam Dary Křivánkové, zda přijímá nominaci? Ano, přijímám. Takže dávám hlasovat, kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 21, proti 11, zdržel se 0. Takže Daria Křivánková je novou předsedkyní výboru pro výchovu a vzdělávání zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo. V tuto chvíli bychom volili tajemníka výboru pro výchovu a vzdělávání, kde si dovolí navrhnout pana Jana Šafíra. Tam se je jiný návrh, takže máme jednoho kandidáta, takže budeme hlasovat o Janu Šafírovi jako tajemníkovi výboru pro výchovu a vzdělávání. Kdo je prosím pro, proti, zdržel? Pro, zdrželo se 5. Takže Jan Šafír je novým tajemníkem výboru pro výchovu a vzdělávání zastupitelstva městské části Praha 13. Gratuluji. Děkuji, pane předsedo, děkuji práci volebního výboru. S tím, že v tuto chvíli podle platného programu bychom stanovili počet uvolněných členů pro výkon funkce. Pro volební období 2018 až 2022 je třeba stanovit počet uvolněných zastupitelů, určit, které funkce budou takto zastávány. Navrhuji, aby funkce uvolněných členů zastupitelstva zastávaly starosta městské části i s těmi kompetencemi, které byly zmíněny již před volbou starosty, dále místostarosta městské části pro odbor školství a informatiky a životního prostředí, dále místostarosta městské části pro oblast bytové politiky, správcovských firm a dopravy a dále místostarosta městské části pro oblast majetku, investic, kultury a tělovýchovné a spolkové činnosti. Jsou nějaké návrhy? Vidím, paní zastupitelka Trhová se hlásí. Dobré dopoledne. Já nemám přímo návrh, ale mám k tomu jenom vlastně takový komentář i k tomu předchozímu hlasování a teď k tomuto bodu s jednou žádostí. To hlasování mi přišlo, že bylo zbytečně vlastně vyhraněné, takže našemu klubu, který jako je opravdu tady teď momentálně druhý nejsilnější
vlastně za dané situace nezbývá, než vlastně hlasovat proti. Už to tady říkal i trochu vaše Hrdlička předtím. Myslím si, že je zbytečné, jak se tu situaci takto hrotit a opravdu se s tím naším klubem, který reprezentuje 25% voličů, to vůbec nebavit. Takže to je poznámka k tomu minulému. A teď k tomu, co budeme hlasovat. Já jsem vlastně nenašla na tom programu žádný jiný vhodnější bod, kde by se mohli otevřít otázku programového prohlášení. Protože upřímně řečeno, my jsme navolili předsedu, navolali jsme si místostarosty, předsedy, prostě radní, teď budeme hlasovat o uvolněných členech výboru. Všichni jsme kandidovali s nějakým programem. Většina radnic dlouze vlastně vyjednávala a říkali, že se především snažili řešit tu programovou shodu. Poté se bavili o personálních otázkách. Na mě to tady prostě dělá trošku dojem i vzhledem k tomu, jak byla rychle ta koalice upečená, to, že se nikdo neotázal toho druhého nejsilnějšího prostě zástupu klubu, co vlastně chce prosazovat, zda nacházíme nějakou shodu, zda budou nějaké možnosti nějakých prostě kompromisních vyjednávání. Nic takového se neodehrálo a vlastně ani tady se nebavíme vůbec o obsahu. Já myslím si, že jedna věc je, jaké je personální obsazení té radnice, ale já se dneska jako ptám a myslím si, že se mnou může ptát jako většina místní veřejnosti, co ale radnice chce dělat. A to tady na programu není a myslím si, že by bylo i vůči nám jako opozici, tak jak říkám, vůči veřejnosti, třeba ještě dodatečně zveřejnit teda nějaké programové prohlášení. Pokud není, pokud je, tak budu ráda, když se s ním seznámíme. Čili to je ta moje prosba. Děkuji. Děkuji. Tady vidíte, že záměrně jsme velmi benevolentní a nechci nic hrotit, protože toto není na programu jednání zastupitelstva, nijak to nesouvisí ani s kompetencemi případných místostarostů, ale mohu vám zásadně odpovědět v tom, že programové prohlášení rady je poměrně jednoduché a výstižné. Rada chce, aby se v Praze 13 všem žilo pokud možno co nejlépe. Toto je základní postulát a programové prohlášení této rady, takže nemusíte to ani nikde hledat, stačí si to napsat. Tak a v tuto chvíli tedy je návrh na uvolnění starosty a třech místostarostů s těmi kompetencemi, tak jak jsem zmínil. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zazvonění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, aby se zdržel? Kdo se nezdržel, děkuji, bylo přijato. Dále kromě funkce starosty, tří místostarostů navrhuji, aby byly dlouhodobě uvolnění následující členky a členové zastupitelstva městské části Praha 13. Za prvé paní zastupitelka Maršálová jako uvolněná radní pro oblast agendy 21 seniorů a handicapovaných, pan zastupitel Drábek jako uvolněný radní pro oblast digitalizace a dotačních titulů, dále pan zastupitel Pastrňák jako uvolněný předseda výboru, paní zastupitelka Todlová jako uvolněná předsedkyně výboru, dále paní zastupitelka Kvapilová jako uvolněná předsedkyně výboru, pan zastupitel Dobisuk jako uvolněný předseda výboru, pan zastupitel Sobal jako uvolněný předseda výboru a paní zastupitelka Tichá jako uvolněná předsedkyně výboru. Jsou k tomu nějaké návrhy, připomínky, doplnění? Nevidím, končím v tuto chvíli tyto připomínky případné a budeme hlasovat po zazvonění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 24, proti 11, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem by bylo ustavení politických klubů. V průběhu volebního období starosta podle potřeby svolává politická grémia. To jsou společná jednání politických klubů zastupitelstva, proto v souladu s jednacím řádem navrhuji ustavit politické kluby a jmenovat jejich zástupce. Poprosil bych jednotlivé mluvčí politických stran a koalic a klubů, aby navrhli jména
těchto svých zástupců. Poprosím zástupce za ANO 2011. Klub jsme ustanovili a předsedou klubu jsem byl já ustanovena zvolen. Takže pan zastupitel Drábek, za KDU ČSL STAN. Klub byl ustanoven a předsedou byl zvolen pan Mašek. Pan zastupitel Mašek, za TOP 09. Klub byl ustanoven a předsedou jsem byl zvolen já, Petr Kraus. Zastupitel Kraus, za ODS paní zastupitelka Tichá, za Zelené a Piráty pro Prahu 13. Klub byl ustanoven, předsedou jsem byl zvolen já, Slavenička, místopředsedkyní paní Zuzana Drahová. Děkuji. Takže v tuto chvíli bychom hlasovali o tom, že bereme na vědomí navržené ustavení politických klubů. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 35, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Dále bychom dalším bodu pověřili všechny členy zastupitelstva. Podpisem doložky k právním úkonům, tedy aby každý ze zastupitelů mohl podepisovat doložku k právním úkonům. O tomto bychom měli také hlasovat, čili pokud nejsou nějaké návrhy, tak bychom hlasovali po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, proti nikdo, zdrželo se 8. Bylo přijato, děkuji. Dalším bodem by bylo stanovení paušální částky náhrady úschovy mzdy nebo výdělku pro kalendářní rok 2019 pro neuvolněné členy zastupitelstva městské části Praha 13, stanovení nejvyšší částky, kterou lze poskytnout za kalendářní měsíc a stanovení doby nezbytně nutné výkonu funkce neuvolněného člena zastupitelstva městské části Praha 13. Materiál máte před sebou na stole. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jak se zdržel? Pan zastupitel Mašek chce něco k hlasování, ano? Oprava do zápisu, všichni pro, děkuji. Dalším bodem by byl návrh na stanovení měsíčních odměn pro neuvolněné členy zastupitelstva podle výkonu jednotlivých funkcí, tak teď máte před sebou. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Pro 34, nikdo proti. Nikdo se nezdržel, pan zastupitel Zelený chce říct, že hlasoval pro, ale... Dobře, takže všichni pro. Tak, nyní prohlašuji ustavující jednání za ukončené. Dovolte, abych vás všechny pozval k pořízení společné fotografie. Děkuji a těším se na spolupráci. Thank you.